První den našeho tradičního vinobraní vždycky probíhá na náměstí Míru, ten druhý v parku Grébovka. Grébovka je nejenom překrásný park, ale je to i tahle krásná vinice. Vinice, na kterou jsme jako dvojka moc pyšní, protože je nejenom krásná, historická, ale především dává skvělé víno. A to díky práci rodiny Bulánkových, která se nám o tu vinici léta stará a navazuje na tradici, která tady byla už zakotvena před lety jejich tatínkem, panem Turečkem. Letošní ročník vinobraní není jenom o vínech ve viničném altánu. Je tady na 25 různých stánků z různých oblastí celé České republiky. Alespoň můžete mít srovnání z různých odrůd i z různých vinařských oblastí. Grébovkové vinobraní trvá pouze 2 dny, ale to nevadí. Budeme všichni doufat, že příští rok se tady ve zdraví sejdeme, připijeme na zdraví, připijeme na další plodnou úrodu a společně s otcem Jakubem požehnáme naší vinici i vám všem, protože víno lidi kultivuje a já jsem strašně ráda, že na Praze 2 máme tak nádhernou vinici s historickými kořeny, jako je tato Grébovkova.